Dámy a pánové, předtím než vůbec začnu, tak mi dovolte jenom vám tady něco ukázat. Jo, na kameře mám 70% a zapínám záznam. Takže kde začít? Prostě ty moje záběry z helmy a tak prostě stojí víceméně jako tak za nic a tak, a že někdo mi říkal, že Kverly má hezčí videa, to by se koukalo na to líp, a kup si tu kameru, jak má on, toto je jedno s druhým. A já jsem si říkal, že jsem zarytej odpůrce GoPro, ale především díky jeho ceně. Jo, mám teda nějaký negativní zkušenosti s GoPro 3, kdy jsem měl GoPro 3 a někdo mi upůjčil jenom na nějaký závod a prostě ta kamera se zasekla, prostě nereagovala nic, že? Říkal mi jako, co s tím je, co s tím dělat? A on prej, no to je normální, vyndej baterku. Jo, a ta kamera v té době stála, myslím, nějakých 13 tisíc, já jsem si úplně říkal, jako, ty jako kamery za 13 tisíc bych asi tady takovýhle věci nechtěl řešit. A měl jsem tu kameru 2 dny a stalo se mi to tolikrát, že jsem byl z toho fakt totálně vynervený. A pak mi to teda ještě půjčili další 2 lidi, nezávisle na sobě, a u všech třech byl tady tenhle problém, jo, že se musela z toho vyndat baterka a chvilku počkat, aby se to nějak spravilo nebo něco. Vy mi samozřejmě zase budete tvrdit, no to narazil na špatný kus, já mám GoPro 3 a mě to v životě neudělalo, to je jedno z druhým. Tak si jdete do Google GoPro 3 freezing problém, jo, kolik 10 000 výsledků vám tam vyjede, jo, nebo 100 000. Takže sice jsem měl tady tuhle negativní zkušenost, ale na GoPro 4 nikdo nenadával a já jsem si teda říkal, no tyjo, tak to GoPro 5, 6 to už bude asi v pohodě, takže ožilím tu cenu, že si řeknu, že mi to stejně jako by YouTube zaplatí a že mi jako cena může být jedno a že bych chtěl investovat jako do té tvorby a tak. Takže jsem si za 9,5 tisíce nebo kolik to bylo koupil tady tuhle kameru plus za 1790 korun jsem si koupil tady tuhle rozdvojku. Ještě mi to dovolte jednou zopakovat. 1790 korun jsem si koupil tady tuhle rozdvojku. Ta rozdvojka slouží k tomu, abyste mohli nahrávat zároveň zvuk. No vlastně, abyste mohli nahrávat zvuk, jo, protože jinak se toho děka tam nepřipojíte nikam. Můj požadavek byl ten, aby ta kamera uměla zároveň nahrávat zvuk a zároveň být dobíjena z externí prostě nabíječky, to znamená z powerbanky nebo tak. Což v minulosti splňovala ta AEE Magicam, na kterou jsem nahrával doteď, protože vlastně tam jde připojit takhle mikrofon a zároveň ze zadu místo displeje připojíte takovou externí baterku. To je docela suprově vymyšlený a líbí se mi to. Ovšem, ta kvalita toho zvuku je bídná, jo, dosti bídná, a kvalita toho obrazu taky jako nic moc. No, takže já jsem se vás už ptal na Facebooku, hodně, několikrát vlastně jsme to tam diskutovali, vy jste mi radili toto jedno s druhým a vlastně jsme dospěli k závěrům, že ta GoPro nová by byla jako ideální volba pro mě, protože vlastně GoPro 4 tady tohle ještě neumí, tady s touhle přechodkou komunikovat, ale GoPro 5, 6, 7, vlastně teďka nově, už je 7 a ta Hero tady s touhle přechodkou umí a že já když si tady tuhle přechodku koupím, tak budu mít tu kameru, kterou já jsem teda požadoval, že to budu moct prostě nahrávat zvuk a zároveň nabíjet. Teďka teda přepnu na tu GoPro, vám sem hodím střih. Takže takhle nahrávám zvuk a teďka to připojím na nabíječku. Jo, super. 1790 korun, jo, stojí tady tato věc. To teda rychle vypnu, ať to nějak neskazí ten náš menší testík v průběhu tohohle videa, ale viděli jste to, jo, takže vlastně ta věc, kvůli které já jsem si to koupil, tak vlastně mě to neposkytuje. Jo, to, co já, ta hlavní věc, co já jsem chtěl. A ještě teda já jsem byl v takové blbé, docela, jak bych řekl, debilní situaci, že když jsem se objednával tu GoPro, tak vlastně mi řekli, já jsem se tam objednával i tu přechodku, a oni mi řekli, že přechodku teďka nemají. A já, dobrý, tak mi pošlete jenom tu kameru, přechodku koupím jinde. Teď jsem se díval po té přechodce jinde, a oni mi řekli, že už ho nemají a že už se nevyrábí.
A já teda, tak jako to je dobrý, teda, že se nevyrábí. Tak jsem to rychle někde zehnal, kde se to ještě jako prodávalo a tam jsem si to teda naštěstí koupil. Ovšem, v momentě, kdy já jsem zjistil tady tuhle věc, že to je vlastně úplně nepoužitelný pro moje účely, tak už tady tohle bylo prostě po té 14-denní lhůtě ta kamera, takže jsem to ani nemohl vrátit, jo, takže tady s tímhle prostě střepem já budu muset jako žít asi a prostě ho používat nějakým způsobem. No, takže, abych, no vlastně nevím, jestli s ním ho budu moc používat, jo, protože teďka vlastně se dostávám k tomu, vlastně jednomu problému, jednomu z mnoha problémů. Takže jsem zjistil po mojich hodně jako zkušenostech a tak, že nejlepší na nahrávání zvuku jsou sluchátka od telefonu, jo, který mají handsfree, ten mikrofon. A někdo mi to vysvětloval, že to je z toho důvodu, že prostě ty sluchátka jsou dělaný na lidský hlas, takže proto zaznamenávají jenom ten lidský hlas a ne prostě okolní rušivý zvuky. Takže já jsem sice, když jsem tu GoPro přinesl, tak jsem si tam připojil jeden mikrofon a jako fungovalo to víceméně, ale bylo to nic moc, jo? Takže jsem věděl, že budu muset nějaký mikrofon ze sluchátek překopat jako na tady tenhle jack, jo? Protože sluchátka vlastně mají 4-pinový jack a tady v tomhle je 3-pinový. Takže vlastně buď potřebujete použít přechodku, anebo si to překopat. Teďka už jsem teda v té fázi, tohle je můj asi pátý rozstříhaný mikrofon nebo sluchátka a jsem v té fázi, kdy ten zvuk je docela obstojný. Já když jsem tam připojil vlastně mikrofon, což byl mikrofon vlastně, co používá i nějaký youtuber údajně, byl jsem u Vemacha, Vemach mi poskytl tady ten mikrofon a ten zvuk byl strašně takový prostě uřvaný. Já jsem do toho mluvil a to, já nevím jak to popsat, ale já vám sem hodím teďka video, co to třeba dělá. Raz, dva, tři. Haló, haló. No. Jo, takže i vlastně ten Vemachův mikrofon, ten originál, co používá nějaký youtuber, motovloger, se musel omotávat molitanem do té doby, než prostě to bude slyšet míň ten zvuk. Dostal jsem se zase na druhou hranici, když to mám příliš moc omotaný tím molitanem, což vlastně musím mít příliš moc, tak zase když je ticho, tak ten mikrofon nebo ta kamera prostě slyší příliš ticho a snaží se jakoby zesílit. To znamená, že to úplně brutálně přidá šum, protože jde pak slyšet každá kravina. Jedna, dva, tři. Raz, dva, tři. Promluv na mě něco? No jo, prosím tě. Já to tak to nakopni, ale rychlo. Musím říct, že prostě já jakoby jdu s tou kvalitou dolů, protože ty moje první záběry, když jsem to točil na ty sluchátka, tak prostě byly dobrý, co se týče toho zvuku. A tady tohle je horší. Prostě a já to těžce nesu, že to je prostě horší. To samý i ty záběry z toho Erzberga prostě jsou horší, prostě je to blbý ten zvuk. No a řekněme teda, že já jsem už to měl jednou docela dobře vychytaný. Teď jsem měl někam natáčet a zvuk se mi nenahrál. Jo, nahrálo se mi takový... Jo, pak to začalo dělat takový divný zvuky. Tak jsem to vlastně ten mikrofon vyhodil a začal jsem kuchat druhej. Jo, tady tohle je mikrofon ze Samsung Galaxy S7, což jako je můj telefon, tak jsem ty sluchátka rozstříhal a je to zase docela dobrý, je to v pohodě ten zvuk, dá se říct, ale byl jsem prostě zase někde pryč s tím natáčet a ten zvuk se mi zase nenahrál, respektive nahrálo se jenom. A já už prostě nevím, co s tím mám dělat. Jo, teď si představte, co já mám dělat. Stalo se mi to se třema různýma mikrofonama, že se mi prostě ten zvuk nenahrál. Teď to funguje všechno jako v pořádku, toto jedno s druhým, ale když jsem to pak potřeboval, tak se mi ten zvuk nenahrál. A řekněte mi, mám reklamovat tady tuhle rozdvojku, anebo mám reklamovat tady tuhle kameru, který jsem každý koupil jinde, jo? Protože oni si to určitě budou přehazovat. A nebo mi řeknou, no a použil jste originální mikrofon GoPro. Jo, ale já vím, že to mikrofonem 100% není, protože
jsem zkoušel tři a stalo se mi to se třema nezávisle na sobě. Že mikrofonem to prostě není a je to nějaký problém v tom. A dokonce i vím, že když já třeba tady to vysunu, tak v té kameře se automaticky přepne na mikrofon, co je tady. Jo, takže se nestalo, že by se to třeba vysunulo, protože to úplně hnedka od začátku dělalo prostě bzzz, anebo tam šlo třeba 2 vteřiny slyšet něco a pak se to vyplo. A řekněte mi, co já mám reklamovat. Já teďka budu zřejmě muset si koupit GoPro originální mikrofon, i když vím, že ho absolutně nechci, že prostě ne, není to, co by splňoval pro mě, protože já potřebuji mít ten mikrofon ze sluchátek. Že prostě si ho budu muset koupit, abych jim ukázal, hele, dělá mi to problémy, vyreklamujte to. Jo, tohle tady s tím zvukem je teda jenom jeden, nechci říkat jako malej problém, ale jeden z mnoha problémů. Jo, teď si představte, že jsem si prostě stáhl aplikaci toto, šlapalo to pěkně, super, říkal jsem si, jo, docela dobrý, funguje to všechno, jak má, připojíte se na tu kameru, prohlížíte si videa, dá se vám ostříhat všechno, jedno z druhým, docela dobrý. Ale jako to jsem si říkal jenom chvilku, protože zase prostě třeba teďka, když se tam připojím, tak mi to začalo dělat to, že mi to hlásilo buď tuhle hlášku, anebo tuhle hlášku. Jo, že prostě se ta kamera odkonektovala. A ono stačí, když prostě já jsem v té aplikaci, teď mi někdo napíše třeba na Messenger, já na to kliknu a teď se jako přepne do toho Messengera, teď se vrátím do té GoPro aplikace a najednou to je odpojený. A to tím způsobem, že já musím jít do kamery, kliknout na Connect Nav Device, jo, což je úplná blbost, protože to už je spárovaný do sebe, jo. A musím normálně dát vyhledat nový zařízení a znovu to jakoby spárovat a pak až se mi ukážou ty videa prostě v mobilu. A to je prostě nějaký bug nebo nevím, ale prostě to mi předtím nedělalo, předtím to chodilo pěkně, ale teďka to začalo dělat, jo, takže jsem z toho úplně nešťastný. A takže z té aplikace jsem dosti nervní, protože představte si, že máte prostě kameru na helmě a teď se chcete podívat toto a musíte jít do toho a tam si to tam kliknout a nově spárovat a tak to je blbost, přece to už se můžu rovnou podívat na té kameře, na ty videa. Teď budu muset chudáka lajničku vyhodit. Lajno, běž pryč. Další věc, co považuji za dosti závažnou věc, tak je ta, že já teďka teda budu muset vypnout nahrávání. Kolik máme procent? 59. No a teďka teda si představte, že to nefunguje vám ta aplikace pořádně, tak si to chcete připojit do kompu. Rozkliknete si tento počítač. A nic. Jak to? Že nic. To je. No tak. Ale. Že by konečně. Ano, dám si tady GoPro 5 Black. To funguje. Jak to? No, takže z nějakého důvodu mi to teďka funguje na notebooku. Každopádně, předtím mi to nefungovalo ani na notebooku, ale dřív jsem používal teda ten notebook pro to přesouvání, protože mi to nefungovalo na kompu, ale jenom na notebooku, tak jsem si říkal, tak asi chyba na straně počítače, ale pak mi to přestalo fungovat i na notebooku, ale teď už to najednou funguje. Jo. Každopádně si to teda pojďme ukázat na ten počítač. Takže tady připojíme do USB-C, krásně. Kecám USB 3 a spustíme si pěkně tento počítač Hero 5 Black, rozklikneme a tady to taky funguje. Tak, takže ta kamera je ještě tak vychcaná, že ona, když vám to pak chce ukázat, že to nefunguje, tak začne fungovat, jo. Takže, tak vám to neukážu, no. Každopádně se mi stalo to, že když jsem tady otevřel Hero 5 Black, tak tady nic nebylo, jo, a vyhlásilo mi to tady jakousi chybu a že nelze nic naimportovat. Tak to je zrádná kamera teda, že je zrádná i v tomhle, že mě zradila v tom, že začne fungovat.
No a teda za tu dobu, co tady nahráváme, řekněme nějakých 10 minut, tam ubylo kolik procent? 20% nebo nějak tak? Baterky, jo, za nějakých 10 minut. Takže si dovedete představit, že bez toho externího nabíjení je pro mě tady ta kamera prostě nepoužitelná. Jo, vy mi samozřejmě můžete říct, no jo, ale tak nemáš mít zapojený bezdrátový připojení, anebo nemáš mít zapnutý GPS, jo. Ale to GPS třeba tam chci mít zapojený, že to třeba potřebuju pro to video, nebo toto jedno z druhým. A to bezdrátové připojení přece potřebuju bezpodmínečně pro to, abych se mohl s tím mobilem spojit a dívat se na ty záběry, jo. Jinak prostě já přece nepolezu vždycky do té kamery, abych si zapl to bezdrátové připojení a pak až se jako k tomu připojoval. Já to chci prostě mít pořád. Jo, kdyby ti blbci tady dali prostě na bok tlačítko zapnout bezdrátové připojení a vypnout, jo, tak bych neřekl ani půl slova, ale oni to tady nedali, to tlačítko. To znamená, že pokud já chci používat tu mobilní aplikaci, tak to jak idiot musím mít pořád zaplý a bude mi to prostě vybět tu baterku. Takže tady ta kamera pro mě absolutně nepoužitelná a je to největší blbost, za kterou jsem já kdy utratil peníze. Jo, a to prostě já utrácím občas peníze za totální extrémní kraviny, ale tohle absolutně všechno předčilo, jo, zatím. Jo, já jsem zrovna teďka jako psal takový poslání na Facebook, že třeba koupil jsem Škodovku bez papírů, rezavou, 120 za 15 000, jezdím na motorce, která stojí 3000 korun za každou hodinu jízdy. 380 stojí 3000. Počítal jsem 300 a ta stojí jenom 780 korun, jo, to je docela v pohodě. Ale tohle je největší blbost, za kterou jsem kdy já dal svoje peníze. Takže prostě jsem z toho takovej špatný a docela otrávený a nevím, co teď prostě. Já fakt jako nevím, co teď. Hlavně je nejhorší, že vlastně tady ti majitelé tady těch GoPro kamer, oni si to strašně vychvalujou a vlastně na základě toho, že oni si to vychvalujou, tak potom vzniká prostě špatná reklama a lidi jsou ovlivnění, jo, že prostě já jsem ovlivněn tak, že jsem si fakt myslel, že ty kamery jsou dobrý. Jo, to mi připomíná prostě jak třeba teďka mi napsal Borec, mi měl posílat nějaký peníze a já jsem poslal své číslo účtu a on říkal, no máš tam chybu, chybí ti tam jedno číslo, že prostě mu to ta aplikace nezežrala a já jsem mu říkal, no tak napiš před to ještě nulu, jo, ČSOB má totiž jenom 9 čísel, říkám, no tak napiš před to ještě nulu, ten M-Bank, to je pěkně debilní banka, že to neumí jako požrat prostě, když máš těch číslic jenom 9. A on, ne, M-Bank je úplně super, že? A říkám, ty vole, já mám taky M-Bank jako svůj druhý účet a je to absolutně na hovno, jako totálně kretenská banka, jo. A on říkal, no, mně se třeba líbilo, že když máme v rodině všichni tady tu M-Bank, takže peníze jsou převedeny hnedka a že dneska už to sice umí každá banka, ale před nějakýma x rokama, to říkal 5 až 8 let, že to ještě každá neuměla. A já si tak vzpomínám, že prostě to bylo úplně běžný, že to ví i moje maminka, už když jsem byl děcko, tak si pamatuju, že něco takového říkali, že prostě v rámci banky to je hnedka. Jo, nebo ten člověk vychvaloval strašně výběry z cizích bankomatů zdarma. Jo, jenže M-Bank nemá žádný svoje bankomaty, takže vždycky musíte vybrat z cizího bankomatu a to jenom minimálně 1500, jinak prostě platíte poplatek za výběr, jo, takže já jsem mu říkal, no, tak jako já mám u ČSOB, si můžu vybrat třeba kilo, bankomaty jsou na každém rohu a dokonce si bankomata má u ČSOB, můžu ty peníze aj vkládat, jako mě nemusíš přesvědčovat o tom, jak je M-Bank jako super, když já ho mám a vím, jak je to na hovno, už jenom třeba to přečíslí, jo, tam je 6 číslic, pomlčka, to, nebo že třeba když tam hledáte IBAN na tom M-Bank, tak tam není, třeba jsem to hledal v mobilní aplikaci IBAN, jo, abych to mohl někomu říct, aby mi mohl poslat zahraniční barvu a pak jsem byl prostě tak vytočený, že volám do M-Bank a mi řeknou, kde je v mobilní aplikaci IBAN. A oni, no to tam není. A když jsem, jakože mi to řeknou po telefonu, podle telefonního čísla tak, anebo když jsem to hledal prostě v té aplikaci na kompu, tak tam to prostě taky není vidět, ale normálně oni vyloženě M-Bank mají nápovědu, jak najít ten IBAN, protože tam je taková malá šipečka, na kterou musíte kliknout. Prostě úplně na hovno banka, jo. To sami vlastně vy nemůžete ani nikde vložit peníze, protože oni nemají ani pobočky ten M-Bank, jako jo, takže to je, jak s tím může někdo fungovat, a ještě to vychvalovat, a to mě strašně vytáčí, pokud někdo vychvaluje na hovno věc,
Protože pak to tak dopadá, jo? Že prostě nějaký nebožák si to koupí, jako třeba já, že jsem si prostě koupil teďka to GoPro. No, jsem z toho špatnej prostě, no. Tak jenom takový menší vsuvka, že zase se mi ta kamera bugnula, jak vidíte. Že tam nejsou vidět prostě ty lišty, kolik má procent, baterka a tak. Takže super, vidím to, že budu vytahovat asi baterku. Jo, kamera se nabíjí. Teď schválně teda zapnu nahrávání. A kamera se přestala nabíjet, jak to? Teď předtím to šlo. Takže z nějakého důvodu si ta kamera zase prostě dělá, co chce. Jo, takže vidíte, teďka nenabíjí. Vypnu nahrávání a začne nabíjet, jo? Proč? Řekněte mi, proč si ta kamera dělá, co chce, když vím, že předtím to prostě fungovalo. Ještě jenom teda takový podotknutí, docela mi vadí, že za prvé nechápu, proč musím tady kliknout na tohle, tohle a pak ještě tohle, ale že mi docela vadí, že GoPro nepojmenovává ty klipy podle datumu a času, jo, jak je prostě docela běžný, ale je to prostě stejně debilní, jak třeba iPhone, ten to taky neumí, jo, a je to dosti blbý, třeba když já mám tady záběr nějaký z Rumunska, podíváme se třeba Rumunsko, tak tady vidíte ten formát, jo, prostě, že je vždycky datum, toto, toto, čas a pak číslo toho záznamu, a když jsem takhle nahrával celý to Rumunsko, tak tady vlastně vidím, že třeba 6.4. ve 14.15 jsem nahrál tenhle zvuk a sedí mi to k tomuhle záběru. Jo, což je docela výhoda. A je to docela logický, jo. Nechápu, proč to prostě GoPro neumí. Jo, ještě teda jsem zapomněl zmínit, že prostě když máte připojenou tu kameru, tak to rozkliknete a to video se vám nepustí. Musíte ho první přetáhnout do kompu a pak ho pustit. Což může být problém třeba teď, kdy jeden záznam překopírovat trvá 15 minut a já si nejsem jistý, jestli je to ten správný, jo, takže mě to třeba potom čeká znova. Když se mě třeba jeden člověk ptal, co má GoPro a strašně chválil, co mi na tom vadí, tak jsem řekl třeba teď tuhle věc. A on mi řekl, no a na co to potřebuješ, když si to můžeš přetáhnout do toho kompu a pak si to pustit. Jo, to je přesně to myšlení těch lidí, co vychvalují něco, jenom protože za to dali hodně peněz a jim to teďka líto, nebo já nevím, jo, to je vys majitele iPhoneu, nebo prostě jedno s druhým, uživatelé Macu a tak, co první věc, co si tam stahují, tak jsou nějaký Windows emulátory a tak. Já teda musím říct, že jsem si koupil iPhone 7, asi 2 týdny jsem ho používal, jen proto, abych mohl natočit recenzi na to. Bylo to strašně debilní zařízení, ale nebylo to tak debilní, jak tady tohle.